Dobrý den, mé jméno je Miroslav Unger a dnes vám ukážu výjimečný dům s výjimečným výhledem. Jehož příběh právě začíná. Majitelé o tomhle domě snili několik let. Přemýšleli nad dispozicí, nad ideálním natočením na světové strany a hlavně nad výhledem, který musí brát každému dech. Chtěli vytvořit něco výjimečného a to se jim, myslím, povedlo. Jak můžete vidět, dům se právě dokončuje a já mám velký úkol. Najít nové majitele, kteří tady najdou svůj vysněný domov. Vypadá tohle jako váš sen? Pokud ano, sledujte web miroslavunger.cz, kde najdete aktuální informace o průběhu tohoto prodeje. A pokud chcete nasát atmosféru naživo, klidně mi už teď napište nebo zavolejte a o spuštění prohlídek se dozvíte mezi prvními. Tak se mějte zatím hezky.